Takže ahoj, dneska bude recenze tady na tu voňavku Melmerio Romantic Girl. Je toho 50 ml, 78% alkoholu. Takhle. Tam mám teda půlku. Nádherný voní, úplně tak jako svěže. Takový normální rozprašovač. Takovýhle uzávěr. A nevidíte, takový čárečky. Plast. Ale tohle plast není, tohle je normálně. Tady to má kamínek. Já nevím, jak bych to popsala, ale ani nevím, po čem to voní, takový svěží, prostě svěží, no. Dostala jsem jí k narozeninám. Jo, narozeninám asi, jo. Nejspíš je to z Rossmanu, protože tady má, no, z Rossmanu by to ani nemuselo být. Tady má tady Rossman, no, 50 ml, tady to má napsáno, je to takhle, to vypadá v té lahvičce, jakože je to růžový, akorát ta lahvička přechází jakoby v růžovou, takže to není to je lahvička. A ještě co se mi na tom líbí, že tam uvidíte, takhle to vysvětlím, tak jak je tady ta, jak se tomu říká, no, ty bombičky takhle, jak se tím pumpuje tady ta voňavka, tak ta hadička, takže až do toho nejnižšího bodu, tedy jestli vidíte, takhle do toho nejnižšího bodu, jo, tady máte no tuhle čáru a to se mi na tom líbí a je tam vidět, kolik toho máte. Samozřejmě a to se mi líbí, že to až do toho nejnižšího bodu, že vlastně jak některý, třeba by na to umějí dělat, že to máte takhle a teď ještě kousek třeba takhle od spodu některý, jo, to jsem dokonce možná jednou viděla. Máte potom, i když na to nezáleží, ale má to hezký obal, to jo, zavírání, to má takovýhle, nevím proč, tady ty má, tady ty dvě uši, tady tohle to nějaký, to nevím, co to je, a potom se to teprve zaklapne. Romantic Girl, a nevím, mají ještě jiný, ale já už nevím jaký. Vím, že jsem se na to dívala na internetu, ale nevím jaký. Už fakt nevím, takže to vám nepovím, ale když se na to podívám, tak to možná do toho infoboxu, nebo co to je, no do toho prostě infoboxu, tam vám napíšu, co lidi ještě mají, jo, takhle, já mám tady tu krásně svěží, kolik máme 4 minuty, tak ještě stihnu něco, co jsem se naplánovala, když tak bych to natočila v jiném videu, takže Melmerio Romantic Girl. Tady a tady Romantic Girl. Je to zase na to svítí. Takhle. No. Tak to je tohle. A teď jdeme na další. Takže taková rychlovka. Tak to budou tady ty všechno upadá, no. Nálepky.
musíme vidět, jak to začím, že jo? Tak jsou od Essence, na nechty jsou to nálepky a aby jsme tedy začali, aby se to zase neprotahovalo, tak začnu teda. Už to se protahuju, hned 50. Takže jsou takovýhle zelený, potom mají ještě růžový podklad a růžový a oranžový. Já jsem zatím zkoušela jenom tady na tyhle modrý, dělám recenzi. Žádný růžový ani žlutý, takže tady tyhle. Tady ty mám dvakrát, protože tady je ta ještě jedna nálepka, takže nechtěla jsem mi to vyhazovat a předávat, protože by už taky nemusela potom držet. A potom tady mám takovýhle, akorát jediný, co mě na tom štve, takhle zavostří. Takže to tam nemají některý třeba 10krát, jo, takže máte tam některý 5krát. Myslím si, že tam některý byly 5krát. Jo. Zrovna tady tyhle černé kytičky, ty jsou tam 5krát. Nevím, co tím mysleli, jako 5 prstů mám na jedné ruce, ne? 5 prstů. A jako, nevím. Je to, na to jediný bych tomu vytkla, že tam nemají, když už něco mají, tak to tam mají třeba 9krát. Nebo tady těch kytiček. Jo, tady těch větších, tak ty tam mají 2, 4, 8. To jako nechápu, jo. A zbylý 2 prsty, co? Takže jako, nevím, třeba jako vymysleli jenom jak se to dává třeba tady na prsteníček nebo ukazováček a takhle, jenom na ty 2 prsty, tak to třeba. Ale když byste si to chtěli dát na všech 10, tak prostě třeba musíte zkombinovat s jinou kytkou nebo s něčím podobným, jo. Tak třeba tyhle ty kytky zkombinovat, já nevím, s těma čárečkama, jo, s kamínkama, nebo já nevím, s něčím, co se vám hodí, třeba jenom nějakou kytkou nebo tak, ale a potom, co to tady mají ještě jednou, to teda taky vůbec nechápu, tady tu černou kytku, jo, tuhle uprostřed, tady mají taky jenom jednou, jo. Já jsem ještě hlavně odletěla, ale to nikdy neměli, že by černou kytku třeba ještě měli někde tady vedle, ale nemají, jo, takhle to je. Takhle otevřete, vyndáte, jo, tady. Tady to je. Takhle. A dobrý mají to pozadí, že to musím vidět, no. Na druhé straně, takhle ze zádu, to taky vypadá moc hezky. Jen takový černý a bílý zvláčky. A jinak, co se mi líbí, je hezký tady ten obal. Ten mají hezký. Se jim povedl. Tak. Nevím, jak ty ostatní, ty růžový a ty žlutý, ty teda nevím, jaký jsou, ale já mám zatím vyzkoušený tady ty modrý. Já jsem ty růžový ještě ani ne. Pořád chci říkat oranžový. To růžový
a žlutý, tak jsem ještě neskoušela. Kolik máme 10 minut, tak já už asi skončím. A ahoj příště.